Poslední sobotu před Štědrým dnem 17. prosince se Litoměřický dům kultury zaplnil sváteční atmosférou a desítkami lidí nalezených na společenskou zábavu nejvyšší úrovně. Městská kulturní zařízení Litoměřice totiž pořádala svůj tradiční vánoční ples. Hlavní hvězdou programu byla bezesporu zpěvačka Monika Absalonová. Návštěvníci ale nadšeně aplaudovali i vystoupení protagonistů předvádějících umění závěsné akrobacie. Celým večerem provázela kapela Big Band Bonnet, která funguje již od roku 1981 a v současné době čítá hned 19 členů. Kapelníkem orchestru je Zdeněk Jelen. Mezi návštěvníky vánočního plesu bylo také mnoho letošních tanečních kurzistů, kteří získali výraznou slevu na vstupném. Stejně jako ostatní, i oni si užívali předvánoční společenský večer plnými doušky.